What you doing?
jsme v balíku. To je život. Tak ať máte... Kdyby jeden neříká život s tou geologií, taky může jít být v balíku. A to ekonomie to ono, to je balík. Tak budete aspoň v balíku třeba, no. Ty vole. Počkej, já ho jdu dorazit, ať se netrápí. Ty jsi jediný, kdo to může udělat. No co si o tom myslíš? Já si myslím, že to je dobrá zábava. Jak by řekl starý začko, to je paráda. Já si myslím, že to je pěkně nehezký a nekamarádský a že jestli se mají ty lidi rádi, tak proč si tak ubližou? Že jo? Co ty si o tom myslíš? No co? Je to super! Šimone, co si o tom myslíš? Za našich mladých let. No co? Nebyl takový hovor, nemyslím, jovaný! Šimon je zaskočen. Úplně ho zaskočil. Pepo, co si o tom myslíš? Pepo. To je jako kamarádský tohle. Je to, že jo? Je to víc nějaký. No to není. Terezo, co si o tom myslíš? To bylo opět hluboké. To po 50 letech. Filipe, co ty si o tom myslíš? To je pohodička. No nic. Nic si o tom nemyslí. Nic. Tak já to už zabalím.